Ale pojek na vám. Ale pojek, ty máš cigaretu. Vezmi gelit, ne? Bych vzal gelit, tak cokoliv. Já musím natřít loď, ale počíš mi psárnu. Já musím natřít loď, ale učíte mi prachy. Tak jdem. Ty nemáš prachy, ty vole. Já bych půjde ne, tentokrát do hospody nejdem. To fakt drsný Wonder. Kamarádi, pojďte ven i s baťohem a s kotlíkem. Jo, kamarádi, pojďte ven, je první jarní den. Tak vezmeme spacák jeden? Ne, on nemá celý. Pozor. Tebe, to kde se jedem tam, hele, jedem. Kamarádi, ven pojedem s nedvědem za medvědem. Kamarádi s medvědem do lesa pojedem. Ty agefleky, no jasně, no. Ale bez počítí. Rejdla, toho bych rád, počkej, zase ten Mozart. Já se těším na Žalmana. Žalman, to je můj kůzl. Santus. To mě bere, všechno tam předtím blblý. Kamarádi, vypadnem ven, do Svojšic pojedem, vlajku zavějem. Kamarádi, pojedem ven, je to jako pěkný sen. Ale kluci, já furt nevím. Já jsem si zapomněl říci. Jo, jestli seš ty, on si zapomněl říci. Ty jsi čundrák. To je čundrák. To je čundrák, ty nejsi čundrák, ty jsi čundrák. Tak to vypadá čundrák, ty jsi nemá jako můžeš volat. Ahoj! Určitě, abych jim zamával. Tamhle tam v těch kozačkách je dobrá.